Asi už vás někdy napadlo, kam mizí voda, když ji... No, zrovna tamhle je určitě puštěná voda v kuchyni. A v tomhle bytě se asi někdo sprchuje. A vedle někdo zrovna spláchnul záchod. A už to všechno frčí do čistírny odpadních vod, že jo? To je jasný. Ale kudy? Vnitřními rozvody se všechny ty, teď už odpadní vody, dostanou přes kanalizační přípojku do veřejné kanalizační sítě, tedy sem, pode mě, do kanálu. No a asi už chápete, proč jsem takhle vymoděný. Míříme do podzemí, abychom pochopili, jak moc je důležitý kanalizační systém pro chod celého města. Tohle znáte. Kanalizační poklop. Slouží jako vstup do některého z objektů, bez kterých se provoz kanalizace neobejde. Máme štěstí. Dnes prší málo, takže se můžeme podívat dovnitř. Jinak by to bylo kvůli přívalu vody velmi nebezpečné. Ostatně sami to neskoušejte nikdy. Mně, tím pádem i vás, tam bezpečně provedou kolegové. Zkušení kolegové. Tak odvahu a zacpěte si nos. Vyrážíme. Kanalizační síť se rozprostírá pod celým městem v celkové délce bezmála 5 000 kilometrů, a to včetně přípojek. Hlavních, takzvaných kmenových stok, máme v Praze 7. A celý stokový systém je postavený tak, aby si až na pár výjimek vystačil s gravitací a splašky tekly samospádem. Například z Vinohrad až do Bubenče, včetně podtečení Vltavy, takzvanou schybkou pod Čechovým mostem. Tam se za chvíli také podíváme. V opačném případě, tedy když potřebujeme odpadní vodu dostat do kopce, využíváme čerpacích stanic, kterých je na území hlavního města celkem 348. Zmínil jsem, že při prudkém dešti by bylo nebezpečné, ne-li nemožné kanály navštívit. To proto, že kromě odpadních vod síť sbírá i vodu dešťovou. Takovému druhu kanalizace říkáme jednotná a je na území Prahy nejvíce zastoupená. Takže všechny stoky jsou dimenzovány tak, aby bezpečně odváděly všechny odpadní vody a zvládly i vydatné lijáky. Po většinu času tudy teče splaškové vody vlastně jenom malé množství. Ale dost slov. Kde to jsme? No, ve velmi zajímavém objektu, který řeší převedení přívalového deště při současném překonání velkého výškového rozdílu. Takzvané spadiště Nová Libeň má naprosto unikátní konstrukci. Tady vidíte šlap stočený do spirály, kterým teče splašková voda v okamžiku, kdy neprší. Tedy právě teď. Jakmile je při deštích vody více, než by tento žlábek pojmul, začne voda natékat do tubusu uprostřed spadiště, kde stéká spirálovitým proudem po stěnách zhrubě opracovaného materiálu. Tím se brzdí její velká rychlost a tubus je, na rozdíl od žlábku, schopný pojmout i velké přívaly vody. Velké síle proudu neodolá jen tak nějaký materiál. Proto je třeba přívaly vody zbrzdit. To však není to jediné, čeho potřebujeme dosáhnout. Pokud by splašky, které potřebujeme dostat o 37 metrů níže, padaly rovnou z výšky, vytvářely by agresivní a jedovatý mrak, podobně jako když vzniká mlha pod vodopádem. Proto ta speciální konstrukce. Proud splašků a dešťové vody se v tubusu roztočí jako na tobogánu a sjede dolů, aniž by vytvořil onen aerosol a narušil konstrukci stop. Tady dole se splašky utiší ve sklidňovací komoře a již ve stoce samospádem pokračují dál až na ústřední čistírnu odpadních vod na Císařském ostrově. Aby celý kanalizační systém dobře fungoval, je pod neustálým dohledem.
Stoky jsou kontrolovány, pravidelně udržovány, čištěny a proplachovány. Je jasné, že proud odpadní vody postupně sílí, tak jak se připojují další a další stoky. Největší průtok je v kmenových stokách. A do jedné takové stoky se teď podíváme. Tedy do jedné, do parádní, do jedné z nejstarších v srdci města.